32 projektů se přihlásilo do Královéhradecké burzy filantropie. Neziskové organizace mají šanci prezentovat své projekty a získat podporu donátorů. Cílem burzy filantropie je nejenom podpořit projekty, které jsou v neziskovém sektoru, ale cílem je také navázat dlouhodobou spolupráci mezi projektem nebo organizací a mezi donátorem. Donátoři vybrali ty nejlepší, kteří postoupili do závěrečného kola ve Velichovkách. Tady měli jednotliví finalisté přesně 8 minut na prezentaci. Mezi donátory byli zástupci velkých firem, podnikatelé i soukromí donátoři. Tady ta akce je prospěšná právě proto, že umožňuje různým organizacím neziskového typu požádat si o nějakou pomoc, na kterou by normálně ty prostředky sháněly jen velmi těžko. Určitě ne přes žádný dotační program nebo nějakou takovouhle podobnou i administrativně náročnou cestu. Sdružení Ferda, Centrum Orion nebo Skok do života, to jsou jen některé z přihlášených organizací. Za každým z nich stojí obrovský kus práce, nadšení a chuti pomáhat dobrým věcem. Náš projekt se jmenuje Jsem barista, ne diagnóza. A hlavním vlastně cílem je dát lidem s lehkým mentálním postižením a s duševním onemocněním stabilní příjem. Tento stabilní příjem jim právě pomáhá začlenit se do běžného pracovního života. My jsme se do burzy filantropie přihlásili s projektem Smyslové zahrady, kterou máme hned vedle centra Orion. A ten projekt měl vlastně zajistit první etapu rekonstrukce té smyslové zahrady. Chtěli jsme koupit vyvýšené záhony. Donátoři si mohou vybrat projekty, které se jim líbí. Každý si může odnést podporu v maximální výši 50 000 korun. Společnost Asábloy se rozhodla nakonec podpořit více projektů, nejen jeden. Celkovou částkou 50 000 jsme rozdělili mezi neziskové organizace a organizace, které se zabývají udržitelností. Ta akce se mi velmi líbí a my zastupujeme statutární město Hradec Králové a já jsem velmi pyšný na to, že jak vedení města, tak zastupitelstvo podpořilo účast města v této akci, protože úkolem města je nejenom zabezpečovat různé věci, které musí, ale i pomáhat a proto jsme dneska tady. Podpora je velice štědrá, sám jsem nepočítal, že opravdu takhle budeme mít takovýhle úspěch. Burza filantropie měla v Královéhradeckém kraji svoji premiéru. Povedlo se to a je zřejmé, že vznikla nová tradice a způsob, jak podpořit ty, kteří chtějí být prospěšní svému regionu.